jsem doposud nevěděl, co to znamená italské slovo nessuno. Ale když jsem se to dozvěděl, tak vlastně se to nějak střetává s tím mým celoživotním profesionálním nastavením, to znamená v práci v té protidrogové oblasti. Já už dělám kolem drog více než 45 let. A když mluvím s mladými, tak jim vždycky říkám, já docela chápu mladé lidi, že si chtějí něco užít, že riskují, že si chtějí zaexperimentovat. Ale my starší a my odborníci, kteří v tom pracují dlouhodobě, tak víme, jak riskantní to je. Tak holt se chceme pokusit předat tuhletu zkušenost nějakým přijatelným způsobem a já věřím, že ten projekt Nessuno může být jeden z těch projektů, které se snaží právě pomoct, nejenom pomoct, ale oslovit a informovat, nejenom tím strašícím způsobem, drogy jsou zlo a neberte drogy, to všichni víme v podstatě, ale zpřístupnit nějaké informace a způsobem, který je přijatelnější. To znamená, musím o tom něco vědět a musím věřit tomu, kdo to říká a samozřejmě doufám, že nejvíce lze věřit lidem, kteří v tom dlouhodobě dělají. Já už, jak jsem říkal, pracuji několik desítek let v této branži, tak mě prošlo rukama několik generací vlastně mladých lidí, se kterými já jsem se potom setkával i v závěru potom té jejich kariéry v uvozovkách drogové. Dokonce máme v Dropinu poměrně dlouhou řadu v kartotéce chorobopisů, kde máme na těch chorobopisech křížek. No. Takže pozor, každé zacházení s drogami může být jako fajn, může to být zajímavý, může to být dlouhodobě, to musí být vždycky riskantní a se špatným koncem, ale i krátkodobě může být ten špatný konec. Ale vždycky je dobré nejdřív se o tom něco dozvědět, něco se dozvědět o těch rizicích, o výhodách i rizicích. A já věřím, že tenhle ten projekt poskytne přece jenom ještě trošku více informací a způsobem, který bude pro vás, když oslovím přímo lidi, kteří se na to budou dívat a speciálně vás mladé, že to může být v něčem užitečný se na to podívat a trošku se zamyslet nad tím. Ono to ohrožení není jenom přímo tou drogou, ale pozor, i ty party, které byly kamarádské, i rodiny, které fungovaly. Jakmile tam droga zasáhne nějak, ty osobnosti se mění. Stávají se citlivějšími, stahovačnějšími, podezřívavějšími, nedokážou ovládat svoje emoce, no a to je nejlepší cesta, aby se to rozbilo. Ty party se rozpadají, navzájem se obvinují, část z nich začne pracovat s policií, když tam jsou ilegální drogy, začne práskat ty ostatní nebo je obvinovat. No a rodiny pochopitelně, pokud se neshodne matka, otec, tak je tam další konflikt. No a v tom vztahu k dítěti je to velmi komplikované. Samozřejmě ta rodina by měla být na jedné straně trpělivá, ale na druhé straně někdy velmi razantní a velmi radikální. To znamená postavit to tak, když toho nenecháš, teď to řeknu velmi drsně, tak, ale nemělo by to být jenom buď anebo bez pomoci. To znamená, ano, obrať se a my ti s tím pomůžeme, obrať se na odborníky, obrať se bla, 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 pojmenovat tu partu, případně ukázat někové sousedství. Těch možností je spousta, je to velmi individuální v každé rodině, ale prostě nevěřit jenom tomu, no je to jenom přechodná věc a on se z toho nějak dostane. Přece jenom lze ty děti v uvozovkách nějak motivovat. To znamená od peněz až po další to, po čem to dítě, co pokládá za hodnotu, ale to základní je zachovat si ten důvěryhodný vztah k tomu dítěti, dokázat se mu přiblížit chápavým způsobem, empaticky, ale na druhé straně být dostatečně razantní, dát najevo, že tohle to opravdu ne.